Takže oni postupně líkují modely k Warcraft. Ty krávo, to je nádhera. Proč nemůžu být takovýhle charakter modely ve WoWku prostě? Do prdele. Jo, to je Magne a Magne Avatar, jasně. To je nádherný, no. Jako oni to tady mají bazardě strašně jednoduchý, oni akorát prostě udělají nový modely a pustí to ven, že jo? Arta Sylvanas Jaina, tak schválně, jak vypadá schválně? Admiral Proudmoore. Tohle to je... Ježišmarja. Já jsem píče. To není Antonidas, ne tohleto. Nebo je to Antonidas? Je to vážně on přímo? Ok, dobrý, je to on. Mladý Arthas. Nebo, pardon, mladý. Živej Arthas. Živej Arthas. Tak. Magne. Kamo, ten týpek je chlupatý, jak moje bývalá. To je nádherný model tohleto. Jaina. To není Magne, no a kdo to asi je, ty vole? Jo, to není Magne. A to je ten... Ježišmarja, Claude, Loremaster. Do píči. Magne, Brian, Muradin. Muradin Bronzebeard, je to Muradin. Je to Muradin, jo, je to Muradin. Dobrý, zachránil jsem to. Zachránil jsem to. Jsem dobrý. Tak, Jaina. Kámo, oni nechali ty kozy. Jak je možný, že Jaina ve Warcraft 3 Reforged má velký kozy? A Jaina Warstonu má malý kozy. Prostě to je extrémně konzistentní. Já chci vědět, kde je pravda prostě. Ona má ty vole... Ona má jedničky kozy v Hearthstoneu, pak má trojky kozy ty vole ve Warcraft trojkách, pak má čtyřky kozy ve WoWku, tak do prdele dohodněte se už nějak. No. Možná je to, za to může Čína, přesně. Jo, to je magická podprsenka, OIC, chápu. To potom musíme ukázat Ludce, jak to funguje. Tak, co tady máme dál? Oh! Ty kráso. Proč vypadají ty charaktery třikrát líp než cokoliv se ve WoWku? To je prostě fakt nádhera, jako jak ten Kalthas vypadá tady. Oh. Jako, já třeba, hele, teďko třeba úplně upřímně, jo. Já bych třeba strašně chtěl mít takovéhle transfok na retailu. Proč by to jako nešlo prostě? Jako ano, protože nejsou ty itemy ve hře, jo, ale prostě tohle to je třeba fakt úplně perfektní, jako. Jako, fakt mi to strašně líbí, no. Ty vole! No tak to je, tohle to je absolutně nádherný model, jako teda. Wow. To je taková ta, jak bych to řekl, taková tam, takový ten přechod mezi Varisou, že jo, nebo Varisou a Sylvou, no, slash ta Windrunner, přesně. Je to tak, tyjo. Dokud ještě... Tam rozuměl. Oni teda ty alianční modely vypadají jakoby čistějíc, no. Jsou líp vidět. Krása. To je ještě ta živá, no samozřejmě, tak to ještě předtím, než jí Arthas proměnil do Banshee, že jo.
u tady taky pořád stejně koukám. Admiral Proudmoore, tyjo. Kámo, ještě nějaký, jako jsou tady modely třeba. Tohle je vážně nádhera. Mají to nějaký fotr na Devercraft 3 posty? O! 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 Oni viděli klienta, oni mají beta klienta, oni mají beta klienta. Oni mají beta klienta, čete. Oh my God. Tak schválně, jo. Tak. Počkej, co tohle to je? Třetí válka. Complete Exodus on the Horde, The Scourge of Lardarion, Path of the Damned, Invasion of Kalimdor, Eternity End on Easy and Normal. OK. To jsou prostě ty kampaně konkrétní, že jo? Tady je ta Rexaří kampaň, nebo ta Rexarova kampaň. To jsou achievementy. 20 let jim trvalo dát achievementy do Warcraft 3. Za jak dlouho budu v Hearthstoneu? Daughter of the Sea, Jaina skin. Kámo, oni mají skiny ve Warcraft 3! Do píči! Proč to nemáme my tohleto? Fakt už ale kurva do hajzlu. To jsou normálně skiny. Je to tak? Udělej tuhle kampaň. A odemkne si tím tady ty rande prostě. Tak jasně, to je teda screenshot. Tohle je prostě klasický in-game klient, kampaňový klient. To je úplně stejně. Ty vole. Kampaň versus Custom Replay Collection, jasně. A tady jsou tady postupně se odemykají ty kampaně. Jo, tady koukám nějaký interface, tak to nás takhle asi nezajímá. Je potom nějaký friend menu. To je přímo klasický matchmaking. Jasně. Kámo, já se tak těším, že budu konečně hrát nějakou hru, kterou zase opět neumím. To bude fakt skvělý, jak jo. Kanál, feedback. A to je všechno. Tak ještě nějaký. A pak se to dá nějaký další ještě screenshoty. Do prdele. Tohle to je jako normálně in-game prostě. To jsou nějaký in-game arty. OK. Loading screeny. To jsou normálně jako celá fakt pěkný wallpapery tohleto. Ježiš, nerub. A ta tyranda je taky neuvěřitelná. Pak jsou portréty, tak to je prostě zase klasika. Nějaký pro tryhardy, nějaký pro mě. Já se úplně představím toho jednoho týpka, který nainstaluje ty Warcraft 3, uvidí tenhle ten loading screen, odinstaluje to a jde psát 2 km druhou stížnost Blizzardům, že pandy do WoWka nepatří.
Zeta Panda, to jsou brewmastery, který byl ve Warcraft trojkách. To byla taková ta rasa navíc, když to řeknu. Dokonce tady prej někde jsou i modely, tak se na ně schválně můžeme podívat. No, vypadá jako by normálně, no. Neutrální regenové, přesně. No já se vážně těším na ty Warcraft trojky. Já se to vážně těším. Jako prostě přijde mi, že... A když teďko vlastně jsme rok čekali na to, aby nám jako Blizzard něco ukázali, tak jako už by to taky fakt chtělo, no. Kámo, já bych fakt chtěl tu betu, ale... Blizzard, please. Za kolik to bude? Člověče, já mám tušení, kolik stojí teďko, jako... Kolik teďko stojí vlastně ten, Warcraft 3. Aha, moment. Já mám pocit, že nějaký základní bundle stojí asi 20. Ne, špatná hra, Klaude, ne, Vovku, ne, pryč! Tady. 30. 30 a pak to stojí 40, když si k tomu koupíš ještě věci, které jsou ve Vovku. Jako je třeba mount a tak. Bude to na mobil. Rebudujte vážně. Ano, bude to i na mobil. Speciálně pro tebe. Cool.